Tak a už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zrají vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastaví. A možná jsem vyvědět, i když si tím teďko vůbec nejsem jistá. Protože jako sice mi to svítí, že on zapnul kameru, ale nevidím to bokínko, ve kterém bych byla, takže možná se vidíme, možná ne, ale rozhodně se slyšíme. To je jasná věc. A asi si divíte, jak je možný, že prostě se stalo to, že posledně to bylo jenom 12 minut, teda co to jmenu, 21, a pak jakože nic, protože jste zvyklí, že tyhle ty videa s Tomb Raiderem, konkrétně tu ten remaster, trvají právě hodinu, tak cože se to vlastně stalo, jak tomu vlastně vůbec došlo. No jednoduše, já jsem měla zaspanou paměť, prostě jsem to, ty videa z té složky nepromazala a pak jsem prostě, pak to vzala jenom těch 21 minut a zbytek už jsem nahrává do prázdna. To je jako asi scéna ze seriálu za ta 70. Kdy tam měli zase údajně zapí nahrávání a pak takový to proč to tam není, proč jako se to nehralo. A pak jak se to asi nahrává, když to nesvítí, ne, taky že jo. Jo, aha, to už jsme tady ve správném levelu, protože jsem chtěla ještě ukázat toho T-Rexe, jak to tady celý to údolí prostě vypadá. Takže to stáhnu o něco, protože to fakt jako hrozně řve. No, to si myslím, že by stačilo. No, a nechám to hezky celý takhle, ať je to prostě krásně vidět, jak to vypadá. No, já si nemám to ty uzíky udělaný, co? Já jsem si neudělala pořádně ten, ještě jsem si nenastavila ten druhý cheat, já jsem to jenom přeskočila, ale druhý cheat jsem si ještě nenastavila. A celkově se nějak tak nic extra závažného nestalo, protože vlastně ta komunikace nějak bázla, teda ne komunikace, ale komentář. Ty můžeš přestat skákat, proč mi sakra skáká se mohu volně, teď já si nic nedělám, protože nejsem tak, přece, no dobrý, už se uklidnila, měl jsem ten ovladač zapojila zpátky, teď jenom zase zjistit, jaké knoflíky na co. Ale prostě ten komentář byl nějaký takový suchý a pomalu jsem už nevěděla, co mám říkat a prostě nějak to zkrátka nefachalo, jakoby prostě nějak došla energie. Takže jo, a navíc jsem tam taky chcípla. Takže plán je následující. Zabít T-Rexe, nenechat se T-Rexe, snad T-Rexe, ne? Nenechat se zabít. A taky samozřejmě v tom chrámu podplavat si pro to jedno kolo zuben. Tak snad to jde. Jsem se to zase nějak nepodělal, že bych chcípla. A taky vám něco povím víc tomu plánečku, který mám ještě v plánu stihnout do konce tuto roku. Ale předem říkám, že je to šílenost, a že to taky bude šílenost, protože je to podle nějaký šílenosti. A to je normálně nějaký ruský park, to jsou, co si budeme, vypadá to fakt naprosto nádherně. Ježi, kašlem teď po nějaký nebe. Maria Lano. Nenech se zabít. Naštěstí je tam Helgar. Takže za chvíli. Hej, co se stalo? Co se stalo? No, co jsem udělala? To jsem si nějak úplně lekla, že jsem to sice vůbec nepochopila, co se stalo. Teď jsem myslela, že se mi to load nebo vykám. A teď už se můžeme krásně podívat prostě na tu obrohu. Vypadá to nějaký buď večer nebo ráno, jako říkám, těžko se to definovat. A úplně jsou tady krásně ty mraky, to šero. To tady předtím vůbec není prostě, nejde o nějakým, nevím vůbec co mluvit, když je tady prostě jenom černo. A lidi si prostě myslí, že je to v nějaké jeskyni. A že jste prostě vevnitř, že je to prostě, je to malý strop jeskyně, že nemůžete dohlídnout nahoru, že je to prostě ten strop hrozně nějak vysoko. A ne, vy jste venku, kdo by to byl řek? Ježiši, no tak sítí už. A jen tak mimochodem jsem zjistila, protože jsem prostě nějak tak zkoumala, jestli náhodou třeba. A něco jsem teda zjistila, že
příští rok by měl být nejenom Tomb Raider Remastered, to je taky remake Code Veronica, Resident Evil. Takže doufám, že to bude na počítač prostě normálně. A že to nedají prostě jako tenkrát idioti v roce 2000 na GameCube. A potom teda jenom na PlayStation 2, jinak prostě celkově na počítač to vůbec nevyšlo. Prostě já to si de facto nemůžu už teďko bohužel Code Veronica zahrát. Takže bohužel. Teď si vlezu do toho správného levelu, kam chci bejt. V tom Římě krásným, já jsem si říkala Řecko, ale Řecko a Řím, oni jsou ty bohové podobní, vlastně stejně, akorát se jmenují jinak. Sice jo, zkoušela jsem si stáhnout nějaký prostě emulátor na Dreamcast, i tu správnou verzi Code Veronica, ale nějak jsem se k tomu ještě pořádně nedostal. Proč to nejde přeskočit? To je zase tím, že to moc zároveň ten ovladač, nebo čím to je? Teď už to tady dělám po třetí a otáčím se třikrát. Je, oni tady jsou světlušky, to bych se taky toho nevšiml. Co je? Ty, on ten čič snad přestal fungovat normálně. Vždyť jedna, dva, tři. No hurá! Taky, tak jako přestal ten zázrak snad fungovat. Nikdy se nestal. Pre všichni jsou omámeni tím plynem, takový to a je. Zasvěcený možná došlo, že šlo, musím si otestovat tej park nedovolat, že všichni prostě nějaký vidění a pre, a pak, a ne, že co máme i tím plynem a pak takový to sakra. Tak jak to začneme? Jako v jaké grafice? Zatím to necháme bejt. Jo, a zjistil jsem, že by nějak asi v květnu, nebo možná v prázdninách. Měl by jít devátý díl, zatím pořádně nevím, protože to ani nikdo pořádně neví, žádný oznámení nepřišlo, jak to má konkrétně vypadat. Takže jsou zatím jenom spekulace, že by se tam zase mohl objevit Leon, ten je konkrétně moje nejoblíbenější postava, takže jako prostě Leona bych tam pak jako chtěla. Co si budem. A tady je to postavení tak de facto jako v úrovni Midasův palác. Že tady vlastně taky budeme mít 4 místnosti a budeme plnit ty výzvy. Už jsem měla taky mezi tím možnost vidět, jak bude vypadat remaster 4. dílu Tomb Raideru, Last Revelation. Už jsem zase viděla nějaký ty fotky a říkám, mě to prostě zase opět totálně vzalo uhranou, protože říkám, jestli chcete mě nějak něčím zaujmout, tak musíte vzít Egypt nebo Řecko. A de facto Řím. To fakt jako tím uděláte nejlíp, když vezmete nějaký Koloseum, nebo já nevím, nebo když vezmete hieroglyfy, nebo prostě říkám egyptský, řecký bohy, ty chrámy, když to prostě celý ten den představíte v nějakým dobrým to světle, tak já bych normálně tím vyvářenům řekla, jo, tohle je ono, takhle co dělejte, takhle pokračujte, v tomhle stylu to dělejte, tohle tuhle zem tam používejte a prostě takhle z toho jasný upload bych jim to prostě totálně odsouhlasila, že prostě jako jo, tohle je ono, jak to máte vlastně dělat, kdybych jako to jako dva lidi zemního světa, který bych nejradši obejmula. Otce hororu Shinji Mikami, co vymyslel Resident Evil a to bylo Garda, co vymyslel Tomb Raider, prostě jako to jsou fakt podle mě největší machří v tom herním světě, v těch studiích, prostě takhle to řekla. Až na to, že tady se že musíme do té místnosti dostat. Takže to je o to v tomto těšení. V anniversary to bylo zase, že se tam byli přímo prostě hned a nemuseli si nikam lézt de facto. Jenom nějak projít ty pokoje, které byly samozřejmě těšení.
A teď si myslím, že by mohla být i vhodná chvíle říct o tom, co se bude dít vlastně potom. Co dokončíme ještě ten poslední level, co chci vám ukázat, ten Opera House. Nebo tu operu, to je jedno, jestli to vezmeme tak nebo tak. Ty mohu si se mi vyprdel. Ale to jsem myslel i předtím. Nepočkat, já musím to nějak jako extra toho, stačí to zmáčnout takhle. Jasně, známe, jak platí tresty. Musíme nechat... Starý le... No, neměli jsme udělat spíš opačnou grafiku, ježišimarie. Skákej, nebo... No jo, ne, musím to... Hele, hele, tohle je dobrý nápad. Jsem si tam vůbec neměl v plánu zkoušet na tu kostku, ale... Ale koukám, že to bylo celkem chytrý. A zase, chtěla jsem původně něco říct, ale nakonec to vypadá, že to řeknu až potom, až se dostanu na to místo, anebo nejlépe ještě dál taky, že jo? Takže zase chvíli necháme starou grafiku. A proč já to vždycky zvožu na každém místě normálně? Teda na tom úplně stejným jako posledně. Říkám, doufám, že to bude nahratý tak, jak má. Když jsem o Rezidaného zjistila, že je to 17. nejprodávanější jedna série. Že jim to vidělo nějakých... Ten nevím, jaký tam to číslo bylo. A nějakých asi 627 miliard korun. Ale to video bylo celý 5 let, takže kdo víte, to může být možná víc, protože mezi tím vyšel Resident Evil Village, Resident Evil 2, 3 remake, 4 remake. Teď už chce i 9. Bude jako Veronica remake, takže jako já si myslím, že teď už to bude. Teď si myslím, že jsme se fakt mohli pohybovat. Na takových 1000 miliardách s přehledem nejvíc. Počkej, já teďko nevím, jestli už to mám udělat nebo ne. Padá to dobře, ale já bohužel nemám žádnou lékárničku, takže bych si ho asi radši savela. Pět. No jasně, oni to chtějí získat dřív než já, klasika. No, on nám šel teda do paďousitko. A teď je otázka, jestli máme otevřené ty dveře nahoře, což vidím krásně, že nemáme, takže tam teďko nepolezeme. To je vždycky nejlepší, když někam lezete do nějakých dveří a pak zjistíte, že jste si je neotevřeli, to je taky vždycky bomba. A pak si říkám takový to. Hele, pak jako by mě zajímalo. Co je, co se prodává víc? Jestli Tomb Raider nebo Resident Evil. Před Bobojí to de facto vyšlo nějak tak na stejno. Teda jako v Evropě určitě. Já vím, že Resident Evil je původně nějaký březen. A Tomb Raider je až nějaký listopad. Ale to mezi tím nešlo, došlo nějak tak do té Evropy, jak to. Můžete mi říct, že je problém? Mají se ty dveře furt nechtějí otevřít. Já už nevím, kam to mám dát. Já se tam zapomněla za něco zatáhnout, nebo jako já nevím. Těma dveřma zatrolenýma furt je? Říkám, my si tady normálně sekneme, my to nestihneme a pak to budu muset celý prostě o týden šoupnout. Tak otevře se mi to teď.
No jasně, pochopitelně. Yes, dobrý, dobrý. To máme. No. A teď se mi zdá, že už asi jo. Zase sem krásně proudí světlo. Máme tady vidět ty staré grafice. Jo, jo, dobrý, dobrý. Jo. Jenomže já si tu kosku stejně musím ještě trošku šoupnout, abych po ní mohla vyskočit. Říkám, to jsem si dneska jen tak prostě na starým kompu, na kterým to jde, hrála Resident Evil 2. A říkám, to je prostě úplně nádhera, když něco, prostě, když na to sami přijdete. Pak jsem se tam sekla u těch garáží, co mi Ada někam odběhla, že jsem řekla Adam. No. A pak jsem nemohla najít nějaký nejspíš pravděpodobně páčidlo, kterým jsem měla ten poklop. Otočit, teda otevřít. Aha, nic. Já nemůžu mačkat šif, když tam mám ovladač. Počkáte, to byl look button. Tak a teď, opatrně si to položím. Jo, dobrý, mám to, mám to. Hej! Co se stalo, kurník? Proč se mi nechytla? Já koukám, že tam je talek. Talekánička je až na tom druhém. Ale říkám, sem to stihneme prostě. Tak jak to stihnout chci. Tam máme ještě dost jednu. Kdyby to fakt hořelo, tak jako asi ho to budou 2 hodiny o víkendu. Já se najdu nějaký čas, nějakou možnost, to natočím. Ne, takhle vůbec tohle, tohle vůbec. No tak, Laro, co je? Ona mi vždycky sebou cukne, jako poběhne, ale neskočí. Jako můžete mi říct, co s tím je zase? To je pak miluju, proč mi prostě nechce skákat, jak by měla? My se do té opery snad nedostaneme. No dobře, ty to udělala, ona mi... Teď se mi zase měla daleko. Opatrně to seberu, opatrně, říkám, musíme opatrně. Na druhou stranu tady je to rychlejší. Říkám, to nějak zvládneme. Na mě nepadat, už nechat se zabít. Ale to není zrovna jedna z těch lehčích úrovní. A pozor, ty to musíme dát na machra. A to prostě máme rychlejc. Je, je. Běž. Jo, dobrý. To chce klid. Jo, nabízí se mi tu právě teďko další otázka. Jako, co je de facto lehčí, jestli dáme si klid, zkusíme to vyměřit dobře. Tak ne, nevyšlo, nevadí. Nic, kdy ty stejně jsou mi vždycky volný. Jestli je jednodušší starý Tomb Raider, nebo Resident Evil. Řekla bych, že ten Resident Evil. Nevím proč, ale prostě mi to tak přijde. Krásně to vypustíme. Krokodýl už nám bude jak ryba na suchu, ale... No. Ani nám to nevzal život. Takže dobrý. Já si miluju Řecko, je to tady. A když už teda fakt miluju to Řecko, no tak, jak bych vás do toho tak uvedla. Říkala jsem už posledně
Stačila jsem posledně říct, že je to šílenost, takže tady si to musím uložit. Tady mám vždycky tendenci to vyfailovat. Tak a to tak nedopadne. Neptun. To je normálně Poseidon, takže tady budeme mít bazének. A to píří záhně nikde. A tady to funguje, takže nejřeji musíme sejít úplně dolů. Páček si zatím nevšímat. No, tak tady bych to nebrala. Ne, počkat. Tady jsou schody. Vlastně ne, to píří samozřejmě, ono to tady trvá nějak díl. Takže já tu kameru radši vypnu, začíná se tu svítit. Ona nejde vypnout. Ona nejde vypnout, když nahrávám. No, tak asi... Asi si mě neudělám. Ale... Říkám, zkusím skočit na ty schody. Jo, to je nejlepší. Takhle to půjde snad nejlíp. Tady musíme opatrně. Tady musíme skočit sem. O, dobrý. Teď proskočím tady lens, jo. Jožuš, čím se chytá? Jo, tímhle. Zase dolů. Jsou schody vedoucí dolů. Takže má netopír, já tě slyším a nevidím. Špan tlač. No jasně, ona neumí lézt do strany, jasně. Je! Teď to málem špatně dopadlo. Říkám, já to ani nemůžu doříct, jak se bojím, že se tady vyflákám. No, dobrý. Teď tady asi žádný. Jako... Mohla bych už skočit dolů, nebo je to... Já si myslím, že dobrý. Jo, si se to trošku zabrnělo, ale dobrý. Tak. Tohle bychom měli. No, takže se to savenu logicky. Další. Já vím, že se za chvíli bude taková tma, že už tam přesně bude v té kameře vidět, když je zaplat. Za to se pomůžu, protože mě to napadlo až teďko. A prostě, když říkám až teďko, tak myslím, že nejenom ve dni, ale i prostě v listopadu a takhle, myslím, že není prosinec. Tak, a teď musíme zase udělat opačný systém. Polezeme nahoru, ale přitom budeme tahat za páčky. Takže první páčka je tady. Jo, prostě, abych už konečně... Jo, Atlas, to je ten obr Atlas, co drží tu země kouli, jasně. No, abych se taky k tomu dostala, nějak vás uvedla. No, prostě v 90. se zkrátka roztrh pytel videoher, co byly buď podle filmu, nebo podle seriálu. To byl Indiana Jones, Bond, Pátý element. No a taky něco, na co jsem jeden čas koukala, na Xenu, prostě z bojovnici nejhorší, teda nejhorší. Nejvíc prostě přitažený za vlasy seriál, který totálně přetentoval. Je, řecký báje, starý řecký báje, pověst. A vypadalo to naprosto šíleně. Když říkám šíleně, tak to je takový jako, jo, bylo to dobrý, bylo to špatný, nebo jaký, že to vlastně bylo. No to můžete si to nevidět, jak mě tady prostě... Doděláme Tomb Raider, celý prostě tu operu. Jo. Uboha, rusalko, bléda. Ježišmarja, Josef, taky. Já se musím kouknout. Já tady nemám žádný... Jo, dobrý, mám tu look button, ale... Já tak jako... Pořádně nevím, kam bych tam, jak bych tam... A, počkat. Tady by to mělo jít. No, dobrý. Lezu dál. Pákar zde. Jo, Neptun, to je ten úplně nahoře. No, říkám, stejně musíme. Stejně to nejlepší udělat, tak jo, samozřejmě byste mohli lézt a při cestě to zkoušet.
projít ty jednotlivý pokoje s těma výzvama, ale já to dělám takhle, protože mi to takhle přijde. Že se v tom prostě pak nejlíp vyznáte, že víte, co jste měli a nemusíte zbytečně hledat, nemusíte se zdržovat hledáním páky a pokoje. Pozor, pozor. Pak jsem to skončila. Teda, já jsem možná skončila už úplně, protože jako možná už jsem už k tomu nic víc dodávat nepotřebovala. Tak tohle nevyšlo. Ale jako aspoň jsem se nezabila, ale stejně to musím načíst. To musíš o kousíček blíž. Jak tak vidím, bude to chtít udělat menší krok dopředu. Tak a teď by to mělo být. Ne, pořád to není ono. Pořád tak dva kroky. Fajn. Maria. Jedna. Sakra, špatná šipka. No. Já se chtěl jenom otočit. Ale mi stále kolmo. No yes, a je to tam. Je to tam, je to tam. Jo, a nejhorší byla asi pátá série, protože nějaký díl vypadá jak nějaký ruský hacker a jenom... Ne, to si člověk kolikrát pak už jaký to byl šílený, si člověk říkal, proč to vypadá jako nějaká ruská tento noc, prostě řekněte mi to rovnou. A dobrý, nemusíme se tady o tom bavit. Teda nemusíme to dál nějak řešit. Ježišmarja. To šplhání nahoru je o vraždu. Lado, ty jsi horší než Nathan, prostě. No samozřejmě, protože Nathan má checkpointy, já teď jsem to malé nevychytala. Ne, ale asi takhle, jak má něco kravina, Řecko a nejlépe obojí. Tak to je potom nejlepší. Jo. Já taky nezapomenu na páky, že jo? Aspoň páky víme, že nespojíme někam dolů, protože to bychom asi těžko zatáhli za páku, ne? Jo, kromě teda propadla ve čtvrtém levelu, to byla trošku podpásovka. Jinak to většinou platí, že když tam máte vyložené zatáhnout za páku, tak máte pevnou půdu pod nohama. Jo, jo, jo. No dobrý. Neotáčí se mi, neotáčí se. Thor, jasně, Thorovo kladivo. Nějaký severský, tady je to trošku nějaký... Je to spíš vypadá, že jsou tady nějaký severský, než jenom vyložené řecký. Tam to bylo jenom vyložené o tom Midasovi. Ach bože. Jo, dobrý. Teď už budeme zase ve chvíli zpátky nahoře. Já se znám, jak to dojedu vyfailovat. Takže uložit. No dobrý, za chvíli půl hodina pryč a já nedala ani jedny dveře. Tak. Tedy bazén. A i když vím, že nás to zdrží, tak se stejně musíme tady pokochat touhle nádherou. Třeba říkám ty sochy, je to úplně prostě, já už úplně vidím, jak to normálně musí, prostě kdyby tohle bylo rád, že to prostě musí vystupovat, úplně jeden by si na to šáhnul. Pokud mi to takzvaně muzeum dovolilo, jako jestli můžu na to ty exponáty šmakat. V panišském klášteře jste na něco šmakat mohli, tak nevím, jak by to fungovalo tady. Jestli by to takzvané muzeum povolilo. Víš, co je?
No jo, on je tam ten proud. Už nebudu moc zpátky. Já jsem si to budka neuložila. Já jsem si to uložit nahoře. Tak to teda buď stihneme o prsta, nebo jsme prde. Maria. Jen tak, tak. No, hezky jsme přišli o ten život, fakt že jo? No tak hele, hele, už jsme tam tu novou měli trošku moc dlouho. Ty bláho. To, to už nevím, to už jsem byla celkem... Ne! Ne! Já jsem blbka. Zase jsem to udělal obráceně. Tak nic. Tak zase ho znova. Nebylo by lepší si to uložit. Ale já teď už... Teďko už na to dlabem. A zase akorát se zdržuju. Celý, to už by fakt jako jinak nebylo. Říkám, tady si fakt člověk sehy nemůže být jistý ničím. Protože ta technika je stejně taky nevyspytatelná, že... Ne, prosím vás, to nebyl jako záměr, abych dělala každou výzvu v jedné grafice a zároveň v druhé, to fakt jako ne. A uložit. Uložit, ne načíst. No, no, to je taková ta klasika prostě. A já říkám, to se nestává jenom mně. To se stává i více hráčům. Tomb Raideru, že to prostě takhle s popletou, no. Nebyla jsem ani první, ani poslední. A taky jistě nebudu. No. Je hele, my to tady nemáme otevřený. A kurňa. No, tak to jsme tak trošku nějak nevyšitali. Počkat. Nic, nic, tady tím, jak jsem to... Jak jsem si to blbě loadla, no. To jsem právě... Ten moment ještě, jak jsem si to v mém našel zpátky, tak už jsem neměla staženou tu páku. Takže já tam musím tím pádem skočit znova. Hlavně nespadnu, prosím tě. To se trošku vypadá jako riskantní skok kolikrát. No ty bogo, děláš si ze mě srandu. Ty já si nedám za tu jednu hodinu. Jeden level, no, tak to je teda fakt jako na vraždu. Dobře, ale to něco nepřímo jsem udělala. A stejně... To tam nemám otevřen. To je jedno, já teda... Jsem blázen.
se to tady taky zavřelo. Tak ta hra se ze mě buď dělá srandu, nebo jako nevím. Jdu zkontrolovat toho. Já jsem se teď úplně zmatená, protože jako nevím, proč to není otevřený, jak by mělo. No na Neptuna se už vyprni, to už je hotový. No to je hezký, tady je to všechno zavřený. No tady to nepůjde. Ne. Tak já jdu teda sem. Asi mi nic jiného momentálně nezbývá. Jasně, samozřejmě je zase rychlejší než já. Pozor, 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 a to nás nespadne. No tak, to bylo fakt těsně. Teď nám to tady krásně schodilo krabici. A samozřejmě nejen tak prostě nedu. No tak krabici, dobře. Kosku, když už mám být přesnější. A to je zase úplně krásně, já tady nemůžu, že nám to schodí kosku, aby se pak mohli někam vylez. Úplně zase opět nádhera. Ne, nevyskakuj, nevyskakuj, proč nemůžeš tlačit plynule? No ne, jasně, oni to musí vymyslet až od čtvrtého dílu, že tam až bude tlačit plynule. Ne. Kurník. Tlač. Říkám, nějak se nám to tady... trošku zamotalo, že nemáme otevřené dveře, ale jestli nám mezi tím pozavírali, že jo? To bylo určitě tím, abych se tím, že vůbec nedivila. Prostě nástrahy a člověk si myslí, že to proleze jakože po dívce a ono prdlejz, ono to... Říkám, já se pak sadím o milion, o co chcete takzvaně, že nám to ty dveře samo zavřelo, protože nám to trvalo příliš dlouho, než jsme tam vlezli. Ale nejhorší je teď, že nás čekají duelvy a já nemám lékárničku, jak mě tam skočím, tak jsem háj. Takže by bylo dobré se středit nějak ze zhora. Ježiši, zase mi to... Tak počkej, počkej, počkej. Takhle se tam hubneme, takhle. No, tak když to, když tam vyhoře, nemusíme rozkakovat, tak to můžeme udělat takhle. A zase, jak je to krásně poprýskaný. Je vidět krásně to stáří toho chrámu, prostě úplně. Tak jako to něco lidská práce normálně, jak říkám, prostě... Já to ani už nemůžu normálně popsat. Lékárničku se mám, ale dá mi tu celou léku. Jo, dobrý. Ale nějak dlouho. No, tady je zase jenom rovný strop. Tady je zase aspoň ta klenba, prostě to prohnutí. Ne esovitý prohnutí, jo? Baterie se vybíjí, co teď, co teď? Malý moment, já si odskočím narychlo pro baterku. Hned to bude. Teď jsem si vyložený do sítě, to musím, jinak bych nevěděl, kam to strkám. No, já se tam stejně nemůžu trefit. Co to je, že trošku vyvolal jsem na zdržení? Menším. Ale lepší se chvilku zdržet, než aby to takzvaně zase kleklo a zase by to nebyla
celá hodina z jiného důvodu. Tady máme pěkně vyobrazenýho, je toho tore krásně. Pokud to přepneme, tak je tam zase, vypadá to jak nějaký motýl, moc dobře to nevypadá, jenom asi z logiky by se to dalo domyslet. Na takový to, to tam dát nebudeme, to těm lidem dojde, ne? Mám to rysnou nebo ne? Radši ne. To si na to odpovím sama. Ještě mohla začet. Hupajda, hupajda. No a teď nějak musíme přijít na to, jak otevřít ty... Ví, protože nám ještě chybí Damokles. A ten, jak se jmenuje? Jo, Atlas. Tak, máme druhý klíč. Kam padá? Počkat, Damokles, Damokles. No to je moc hezký, že je tady, ale já ho potřebuji otevřít, jinak jako moc toho neudělám. Ještě to ten debil. No já jsem tam spadla, ale vůbec jsem tam spadnout nechtěla, takže ne, oni tam nejsou jenom vy. A on je tam ještě tam ten blbec ke všemu. No zase rychle to vezmeme. Já se to sejíbnu. Jo, říkám, pomlouvám se, ale to se bude vyložené ve znamení jednoho levelu. Kam pas propadnu. Že on to ani neukazuje. Že on po mě střílí. Já bych se teď postřílím jak blbá, ale to jinak nejde. Dobrý. No jasně, jasně, ono se nám to zavřelo, ta mrcha jedna. Aby ne. No tak Damokle, počkej. Laskavě. Prosím. Sakra, to nebyl Damokles do prkna. Říkám, dneska je to záhada. A tuto úroveň, která mi normálně takový problém prostě nedělá. Tak najednou vůbec nedělá to, co by měla. Život trošku v háji, ale to je tak asi menší problém. Je, Atlas, Atlas, Atlas.
Teď ještě tohle. Je to větší světlo, tak si to převnu na starou. A teď pozor, teď budeme přeskakovat 2000 kámen. Takhle je to potom asi. No dobrý, já jenom, abych si to neuložila třeba v ten moment, když už to pojede, takže bych už byla celkem háj. Počkej. No tak tohle nevyšlo. Tohle nevyšlo. Jo, teď to bude přemáškávám grafiky, jako by bejch. Já bych skočila do toho. Nebo počkej, neměla bych to udělat jakože nějak takhle? Asi jo, člověče. No, tak to taky ne. Já bych to jinak přeskočila, ten žol měl tak nízký, že teď, když mi škrtla, tak mě zabila, ale jinak by to šlo, kdybych ten žol měl větší. Nevím, že ono... Právě jak jsem měla nízký život, tak mě to právě škrtlo a zároveň zabilo. Ale jak říkám, jinak by to šlo s větším životem. Ale my to stihneme. My ještě stihneme trošku snad urvat ty opery. Jo, trošku menší vede do minulosti odpověď vedla ve čtvrtém díle. Já to budu muset říct česky, protože ne všichni umí anglicky, jak já, takový to. Omlouvám se, detektive, ale dorazil jste příliš pozdě, protože představení už začalo. Nějak takhle by to asi mohlo znít v dubbingu. Takže jo, máme klíč číslo 3 a teď konečně musíme... Takže měli jsme... Jo, ještě Damokles nám chybí, Damoklův meč, jasně. Jožuši, Mara, nechci. Ty lvi se otevírají. Podle toho, jak já udělávám ty úkoly. Hele, napokávat se nepletu. Tohle by mi teďko mělo otevřít toho Damoklese. Už by měl být teda svatý pokoj. Ten je někde dole zmetek Damokles. No tamhle. No proto, to už bych se rozlekla, aby prostě to tam nebylo. Jasně, tam nás opustí, ale zpátky to tak jednoduchý nebude. Na secrety kašlu a... Prostě pádím, co to jde. Zase jinak tady je... Krásně vidět až ven. Vzhledem tomu, že si nepamatuju, jestli jsem to ukládala, tak to radši uložím po druhý. Co si dělá srandu? Přímo ve dvěre? No tak teď jsem se asi váhal, že to asi jinak nepůjde. Jako, já asi nějak neprojdu. Jo. Ha.
Tady jsou ty meče lidi, totiž... Ne! No bez vás, jak mám říkám málo zdraví, tak... He. Ale oni jsou tady vidět ty stíny, tady právě že ne v té novej, takže asi radši budu hrát ve starý. No tak. A co je? Je! Teď to budu ukládat jak blbec pro změnu. Ne, my tu nestihneme tu operu, prostě to. Prostě uděláme tu ten level svůj, co stůj. Jsem. No krásně to spadlo do toho slouku vedle. Ložit. Je! Yeah. Yeah. A pryč odsaď! Pryč odsaď! Tak. A teď musíme dolů úplně. A ne takhle, pokud jsem pána, takhle ne. Říkala jsem pomalu, ne? A... Sakra. Počkej, počkej. Já chtěla skočit na plošinu, ne takhle dolů. Ten se na zabití. Je, jsem vedla a natáčím, takže laskavě sem nikdo nechoďte a prostě takhle. Co takže asi takhle, hele. Ježiši Maria! Proč to nejde prostě normálně dokončit? Proč je to tak zatraceně? No tak kam mám jako podle vás skočit? Kolikrát se ještě zabiju? To je prostě cesta vůbec nevede. No, fakt ten Damokles je fakt totálně zatrolený. To prostě nejde. Já totiž tam potřebuju skočit stylem, abych je mohla ty zatrasený lvy nějak zabít ze zhora, nešli po mně, protože já jinak pochopitelně chcípnu, protože mám tak nízký zdraví, že to prostě nepůjde. Nebo... Tak. Sejmě to, sejmě to, sejmě to, rychle, rychle, rychle. Rychle. Já už se zase nemůžu ani dýchat. Dobrý. Jo. Yes, yes, yes. Ještě tam jdu na ty klíče a bude to. Konečně. Neptun, jasně. Oho. Já říkám, dalo to zabrat, teda co si budem. Já říkám, že jsem prostě chladnou hlavu a pevný nervy. Atlas. Takže říkám, to je prostě, není pro každýho. Prostě vůbec, byste neměli být v nervech. Damoklův? No tak, no tak, no tak. Ještě trošku opery stihnem, no tak, kurník. Aspoň to tam mám uložen, že tam nemusím vyloženě lézt. Takže zase, jakmile tuto budeme mít hotový, tak to můžeme hodit za hlavu. A ještě to hodu v klíč. Tak a bez vám můžeme projít do kolosa. Teda, no, jo, tak to jo. Do kolosa. Tyhle, já se těším. Hrozně na ten remaster. Zajímavé, že to zase vyšlo na Valentína, že si my Game Ří dáme Valentín prostě Randy s Larou.
A teď už to za pět pámů nemusíme ukládat, protože to už je Zenmaster verze od Tomb Raideru jedničky všechno, ale ještě tady máme dvojku, takže ještě nikam neodcházejte. Se ještě dočkáme opery. Na těch pár minutek přece jenom. Tak, a pozor. Tadyhle ta úroveň je opravdu jedna z těch těžších, takže fakt se tady ukazuje, jestli máte na to hrát ten Tomb Raider, anebo ne, jaký máte prostě skills, jestli to dáte. A jak to začala. To miluju. Jasně, hned tady po nás střílí, než se otočíme, ani nás tady vyplavat nechají, takže nebudeme motat a rovnou na to vlídnem, co to je, stihneme snad něco. Krásně vidím sousedu, mimochodem do podkroví, mimochodem. Přesně tam svítí jako na hradě a venku je tma, takže jen tak by the way. Menší takzvaný zpravodajství z mojí prdele světa, jestli tomu chcete takhle nazvat, teda říkat, nazývat, no to je jedno. Takže no, teď si vezu tady. Pravděpodobně, jo, sejmu toho blba. No tak asi ne, protože on mi zase utek. Vezmeme si uzíky. A jak je možné, že on dostřelí na mě a já na něj ne? Tady nějaký propadlo, klíž. To je jedno, já tam prostě skočím zpátky, tady to bude chvilku takový oblejzání tam a zpátky. Maria. No hurá, ty mi odlít už. Já jsem se napít. Já zase klasicky vodu nemám. No já jsem taky takový pablb. V tomhle ohledu. No jasně, teď tam musíme jít znova. Ještě počkat. Ráda bych se tady podíval na plagát. Marko Bartoli. Tak to já to nádherně, je to fakt nějaký skutečný plagát, ale teď nevím. No je celkem vypadá hezky, jako už je takhle, takový jako pěkný, zastaralej. Tady už zase na mě působí nějaký nově. Jako tam je aspoň, že ten plagát tady visí celkem dlouho. Nějaký easter egg je tam schovaný, takže mám za to, že ten plagát je skutečný. No za chvíli nastane pravá sranda ve opeře. Řekněme, že když se tam dostaneme, je to takový triál. No a pak to teprve pojede, pak to přijde. Jo a za chvíli nastane moment pravdy. Jestli se to pak ta hodina nahrála, nebo jestli mi to vzalo jenom 21 minut, už mě fakt jako jebl. Tak už říkám po druhý. Jestli vylezu opatrně. Jo, hup. Je. Yeah. Já to tak trošku. Jo, dobrý. Dobrý, dobrý. Teď se ke zdi, přeskočím to sem, hlens. Yeah. No dobrý. Krásný odraz. Bylo tady jako, si můžete všimnout přidaně světlo, tady zase prostě tma, nikde nic, žádný detail. Laro, stůj. Ještě to těch pár vteřin se mnou vydrž. Množit. Tak a běžíme, běžíme. Tak tohle nevyšlo. Ne. Tohle nevyšlo ani za boha. Skočila jsem příliš brzo. Jo, běžím. To bezva. To je vyšlo, ale teď bude pravá se naskočit do té prohlubně co jaké střížce. Takže říkám. Tady se fakt ukazuje, že Tomb Raider 2 nebude tak jednoduchý. A teď jednoduchý zase. Koukejme na to pohledem 90. člověka, že to nebude tak snadný, protože jako čtvrtá úroveň první je byla daleko snažší než tohle. Že tohle je vražda vraždoucí. Je. Ne.
Já jsem skočila na první pokus. Zase, kdybych si fakt byla tak hodně jistá, no, tak bych nemusela takhle skákat. Já si to ukládat, ale hold jsem si toho radši uložila. A teďko tam musíme vlézt ještě po třetí, pozor! Aha. To teda, to nebo kvůli tomu, že to řekla Lara. Ale kvůli tomu, že... Nechám ještě chvilku dohrát ten soundtrack, podle mě moc dlouho znít nebude. A už to ukončím a zbytek možná se vedem dodělat příště. Tak jo, ukončujeme ve staré grafice, hlavně uložit, že ano. Že by to nebyl takový velký kus, ale stejně je to lepší rovnou začít, než ještě kousek před natáčením muset to tam dolejzat. Takže říkám, doufám, že je to opravdu hodina, takže nazdar a uvidíme se zase příště.